Ahoj, já vás zdravím, tady Petr, vítám vás u dalšího rychlovlogu, tentokrát, jak vidíte, tak je to z plzeňského Amfíku, já to točím teďko, ještě když to není plný tady, přišli jsme dřív na koncert Lucie a tahle na mě kouká paní Petrová. Tahle sedí na schodech a mává. Doufám, že mě je slyšet. A zatím tady není teda tolik lidí, ale já to natáčím, protože ještě relativně vidět. Takže docela se na to těšíme, ačkoliv jsme byli už i v Praze a nechtěla jít do vlogu, nevím proč. A takže tak, no, doufám, že to bude pecka. Myslím si, že jo, máme docela dobrý místa, takže by to mělo být fajn, sedíme někde až tamhle, někde dole, takže to bude dobrý. My si jdeme teď pro pivo a pro nějaké jídlo a zkusíme se najít se nějakýma známýma a pak už si to jenom užijeme, takže se mějte a třeba někdy zase čau.